Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás ve videu ze hry Medieval Dynasty. Máme tady další pokračování léto už. A musím se pochlubit, že konečně budeme se podívat, že se mi narodily nějaké zvířátka. A hlavně, co jsem vlastně rád, tak se nám narodil kůň. Teďko jsem zapomněl, myslím si, že to je klisnička, ale budeme se na ní podívat, měla by tady ještě asi někde být. Jo, tady. Jo, je to klisnička, no taková hnědá, uvidíme, tak tatínek je hnědý, maminka je černá, no, ale ono to, jak jsem říkal, ono to nemá podle mě v té hře. Takže tady máme klisničku a narodili se mi i další zvířátka, už jsem začal být trošku nervózní. Takže se můžeme podívat, tady vlastně, můžete se podívat buď přes zvířata, ale já to mám takový přehlednější spíš, takže v té ohradě, že jo, zatím tam jsme kupovali toho kozla a kozu, takže tam pochopitelně nic, ale ovečky, ty už mám 6, tam se narodili 2 mladí teda, takže jehnice a jehně mi narodili, takže 2 kusy, prasátka, tady se narodil čuník jeden, tady ne, no a ve stáji teda máme klisničku, takže no, to byl úspěšný přechod do leta, to je super. Já jsem od minula zase postavil ještě nějaké 2 domy, tam jsem vlastně byl u nich, tam jsem to teďko dobouchal, protože jsem byl na objížďce, zase ještě jsem scháněl nějaký lidi, protože zase s přechodem na léto mě odešly 2 ženy na mateřskou, takže prostě tady jsem zase postavil ještě vlastně 2 domy. Tadyhle jsem to i trošku dal, a tadyhle ani už, a vidíte, už nemám ani, jo, ani materiál, nemám ani prkna, prostě úplně, ještě jsem tady i něco pokácel, ještě jsem si vyráběl i nějaký prkna, abych to vůbec dodělal. Takže konečně jsem je dostavěl, protože jsem přilomil nějakou docela ženu šikovnou a neměl jsem pro ní ubytování, tak jsem musel ho nemět zpátky a aby mi neodešla, protože už měla mínusy, prostě spokojenost. Takže to bylo tak na úvod a dneska já jsem si ještě všiml, že už mám nějaké u sebe nějakou omítku, teda tu hliněnou. A tak jsem si říkal, že bychom tady mohli trošku obouchat nějaké ty chlívky. Na ty chlívky se to docela hodí, ono aspoň. Myslím, a dokonce myslím, že mám nějaký jeden dům už, že tam část toho domu je rozbitá, takže ta durabilita už mě trošku mizí, jinak dělá se to tak, že musíte mít kladivo v ruce a pak si dáte tadyhle izolaci, že jo, takže můžeme tady, myslím, že jsem tady i něco, tady na ty chlívky se to docela hodí, takže tady něco naboucháme, nevím, jestli to má na něco vliv, určitě to bude mít vliv na tu durabilitu, au. Že teda to víc vydrží, že jo, že se to tak nebude ničit, myslím tulik, ale zase ta oprava podle mě bude trošku teda dražší. Jinak koukal jsem, když jsem tam omylem někde postavil třeba tu okenici, no tak to jsem toho moc neměl u sebe, no dobrý, tak jsem to dobouchal, tak to, já toho moc nedělám zatím, že jo, takže aspoň takhle. Takže to můžeme zase přepnout nastavení, anebo to úplně můžeme vypnout. Takže prasátka, takže lidi nám jdou do práce a já nemám prostě vůbec žádný materiál. Já jsem chtěl opravit i tu střechu, tady myslím, že na nějakým domu mi to svítí, že tadyhle se nějaký dům rozbitej. Je to poškozený L01. To znamená, že tadyhle vlastně někde na kraji ten první, já jsem totiž tady kácel ty stromy, jo, tak je možný, že mi to na to padlo a jo, protože tady jsem, myslím, že jsem tady kácel nějaký ty stromy, myslím, že tady byly stromy, tak jsem to tady, protože jsem původně jsem chtěl ještě ty domy stavět tady, ale já tady asi stavět nebudu domy, tady spíš postavím nějaké průmyslové zase budovy a mám takové tušení, takže takhle zase, když si dám do ruky kladivo a dám si tadyhle opravit, jo, jo, určitě mi na to něco spadlo, ale já nemám, že jo, mám prkna, jo, já mám jenom, ale, že 2 mi budou chybět, takže si tadyhle zaběhneme
Vyhodíme tady jednoho pracovníka, myslím si, že párkrát ještě mám, takže uvolníme, dáme uvolnit pozici a jo, klády mám, takže si uděláme nějaké prkna. 20 klád to spotřebuje, uděláme to 40 prken, aby jsme mohli ten dům upravit. Tam podle mě patl ten strom, jo, proto mi to svítí červeně, protože to nebylo ještě tak zničený ten dům. Ten jsem stavil jeden z posledních, že jo, nebo určitě to nejsou ty nejstarší tady ty, že jo. Takže upravit, takže to opravíme. No, zatím ještě neuvažuji o stavitelské chatě. V té stavitelské chatě bohužel se nechá, jo, mu dát jenom, máte tam zabukovaného člověka zbytečně, jo, protože tam prostě nic nedělá. A jenom když prostě je něco a ještě mu to musíte jako přikázat a vybrat a říct, co teda má opravit. A on potom jde, no a prostě půl dne to opravuje. A pak zase celou sezonu prostě tam je zbytečně a furt to přelazovat sem tam, jo, to je takový. Zatím se mi to tulík narozbí a bohužel v té stavitelské chatě zatím se nedá nic jiného dělat, než opravovat, jo. On prostě nic vám nepostaví, což si myslím si, že zase škoda, že jsme čekali, jako nejenom já, ale spousta hráčů, že tam přidají to, že třeba, jo, připravím nějaký dům, určím tam, jaké stěny se mají dělat, jaké prostě střechy se mají dělat, a potom prostě mu určím tomu staviteli v té stavitelské chatě, aby to za mě teda domlátil, jo. To tady bohužel není, nevím proč, jo. To se zase myslím, nevím. Nevím, proč to nedodělali, jo, ty. Proč to neudělají. Vidíte, že tady už mi to svítí jako méně zeleně než tady to. Jo, asi to bude tím, že tady to je starší, anebo teda, ne, pardon, já tady teďko mám vlastně tu momítku, jo, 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 tak ne. No ono to jako, i když vám to třeba ukazuje něco, že už to má jenom třeba, já nevím, 70%, tak to opravit nemůžete, jo. Jo, můžete to opravit, až když to svítí teda červeně, jo, nebo až když je to rozbitý, no. To taky jako, no, nechápu, že bych třeba si tady předopravil nějaký baráky, které už jsou třeba jenom na 70%. Tady ty první určitě budou už jako, no, když ještě jsou celkem 90, nebo jo. No. No, vidíte, že tady ty baráky ještě jako mám celkem zachovalý. No tady třeba, jo, 61, jo, takže bych to prostě nejde to spravit, jo. Dokud to není rozbitý, tak to prostě nejde spravit, no, to taky, jako, no. Tak a co vidíte, že farmáři pilně pracují, jsou tady na poli, dva teda zametají, to už asi mají teda, už těch polí nemají co, tolik co obdělávat. Takže já bych to mohl tady z té jedničky, já se takhle svaně podívám. No tady ještě, ale no tam jsou, že jo, zrovna na tom obilí, myslím, no. Tady to mají, tady to je hotový, tady to je hotový. Tady to ještě mají něco dosklidit, no a jinak je to asi všecko hotový. Dva se mi tam flákali, že jo, takže já je přendám. Přendám a dám je teda z té jedničky. Takže můžu třeba se s vámi půjdu podívat, ale jmenovitě, který se flákají. Já bych nerad sundal ty, co jsou na tom poli, jo, protože aby se to nějak nezadříct, jo, prostě ono to potom zlobí. Takže tady máme Městvin a Huberta, jo. Takže Městvin a Huberta. Dobře, takže se podíváme. No zrovna sedmička, že jo, tak to odstraníme a Hubertu odstraníme a dáme jí do stodoly, jinak tu stodolu bych taky už mohl zvednout, tam potom se myslím vejde 6 lidí, takže tebec sem dáme, takhle si dáme povolání a ten nemá povolání, tak jo, protože teď tam myslím si, že tady mají hromadu práce, jo, vidíte, že jedou téměř všecko, jediný asi co nemám, je mák a jinak mám vlastně všechny obiloviny, ještě můžu dělat mouku, že jo, no, omítku taky jsem úplně vypnul, protože vidíte, že tady mám prostě plno, jo, ale oni teď, když už jsou tam 4, taky jsem tam měl jenom jednoho, že jo. No a potřeba bych určitě ještě nějaké farmáře, protože budu potřebovat, chci ještě nějaké zvířata, určitě minimálně dvoje. Možná ty krávy, že jo, a určitě teda kuřata, slepice budu chtít, já se podívám, co mi vlastně nabízí
To vlastně já můžu dělat. Takže určitě kurník. Prasečí máme dva, to máme osly dělat nebudu, husinec taky dělat nebudu, nevím zatím, já nevím. Protože to je husit, to je tak na peří, jo. No, a jako peří ho mám jako zatím hromadu. Stáj mám, ohrady mám dvě, jo, takže jo, a ten včelín, jo. No, takže určitě budu chtít včelín. Zatím to dělat nebudu, protože nemám hospodu, jo. A ten med se vlastně zpracovaní mimo to, že ho můžou jíst teda. Ale jako jídla pro lidi mám dost, tak ho teda zpracovávají potom na tu medovinu v hospodě. Hospodu zatím nemám, takže zatím jako nepotřebuju. Ne, že by to byla náročná stavba, ale zase mi to sežere člověka, že? Kterých teď nemám a ještě mě půjdou, že? No, na mateřskou, jo. A když se podívám, tak zase jsou tam nějaké těhotné, i když trošku teďko to jo, upadlo, ale to se zase zvedne, jo. Protože to byly ty vlny, když jsem přijímal ty lidi, že? Jo, takže zase mám tady tři. No a ještě prostě určitě nějakých 5, 6, 10, jich půjde na mateřskou, jo, takže tam říkám, no to je, no a uvidíme potom, až se vrátí z té mateřský, tak jestli já jim začnu stavět nějaký ty větší domy, ale prostě ty dvě děti, je to sice jako, ono mi, myslím si, že mají větší spokojenost potom ty lidi, když mají jako ten větší brak s dvouma dětma. Tak na to nemá vliv, ale ty dvě děti, jo, že s každým tím dítětem mi stoupne spokojenost, ale zase na druhou stranu nemám tady toho místa moc a nevím, kam bych to nacpal, ty velký větší domy, musel bych zbourat nějaký ty malý, to se moc nechce a za druhý, jak říkám, no, ty dvě děti, jako to nemá vůbec žádný význam, jo, tady v té hře zatím, protože jo, ono stačí, když začnou dospívat ty první děti a pak to stejně nemáte kam dát, jo, protože máte dvě možnosti, buďže vyházíte ty rodiče jejich, jo. Protože ten omezený počet 140 domů je prostě omezený, jo, těch budov, jo, to znamená, nemůžete postavit dalších, já nevím, 10 baráků, abyste ty mladý nějak prostě dali dohromady, aby zase mohli založit rodiny a tak, aby to mělo nějaký smysl, jo. No a aby byli v těch barákách s těma rodičema, no, tak zase budete mít prostě 20 lidí, pro který nebudete mít práci, že jo. To asi tak, no, takže to je takový, prostě, no, a já jsem potom to dělal tak, že prostě jsem ty starý vyhodil z vesnice, ne všechny, že jo, pochopitelně vždycky, jo, ale, no a do toho baráku původního jsem dal teda ty mladý, jsem udělal nějaký páry zase z té vesnice, to se mi tak zdálo k sobě a jenomže problém je, když potom oni mají to ještě, jedno to dítě mají třeba 19-20 letý, který teda začnete párovat a ty rodiče, když chcete vyhodit, tak je vyhodíte, ale i s tím dítětem, tím druhým, kterýmu je třeba 14, jo, nebo 16, jo. Takže to je takový zase, jo, tak, jako, a teď je dilema, jo. Když to tady ten běžel, jo, tady ten, jo. Jsem ještě neviděl, čoče, ty jsi nějaký. Co ty jsi tady, že se tady poflakuješ? Farmář, jo. Chovatel zvířat, a jo, takhle, jasný. Ty jsi tady u koní. Dobrý, tak teď jsem si říkal, mordě. Co tu dělám? No takže teď já vlastně nemám tak nějak co dělat, abych řekl pravdu, protože mohl bych jít kácet nějaké stromy, nebo bych mohl jít na lov, jo, teďko se půjdu teda umej, tak mohli bychom zkusit si zase zalovit, protože bych potřeboval, že jo, ten lov. My se napijeme. Takže to tady přelezeme, zavoláme si koníka, tak se nám tady krásně spamnul hned. Tak, a no a půjdeme si zalovit. Já, když prostě jsem už jakoby nevěděl, teďko čekám, až nechce se mi kácet stromy, jo, protože nemám materiál na nový stavby, jo, vůbec ne. Jo, ještě jsem teda rozšířil, myslím, krejčovnu, to jsem taky vám chtěl ukázat. Tím prodejcům v tím stánkách, to prostě pekelně leze nahoru, jo, už mají 7, 8, jo, tady prostě měl i 9, helejte, jo, prostě to je blázen, jo, a to jsem tam dával 3, nebo 4, toho Geralda, jo. A, tak já jsem to, takhle, on byl s tím oblečením, já jsem to teďko přehodil, protože on mi začal prodávat už šílený množství těch bot. Jo, tím, jak prostě byl na 9, tak tady měl prostě neskutečný čísla, jako 8, pochopitelně boty mi došly, jo.
Takže jsem už rozšířil tu, jo, že tady to jde prostě fakt jako nahoru. Jo. Tady jako tímto jako ta dovednost, tím diplomatům v těch stánkách leze absolutně na nejvíc. Jo. Podezírám prostě ty vývojáře, že ty stánky přidávali jako poslední, tak se tam trošku víc rozmáchli. Jo. Naopak třeba, kde to nepřibývá vůbec, tak to je třeba, já nevím, výkopová bouda. Jo. Tady jsou furt na trojce, prostě, jo. Furt na trojce. Od začátku. Mám tam nějaký lidi, už třeba i jo, starší, jsem koukal 27 let, jo, který jsem, něco jsem tam nabíral, jo, ale dával jsem je tam, ale něco tam určitě, od, dá se říct od začátku, nebo jo, téměř. A jsou furt na trojce, takže tady potom to chce, třeba když vám ta výkupová bouda, prostě to přehazovat, protože v tom dřevníku tam to leze víc, jo. Nejvíc to leze asi v těch dolech, jo, tam jako jim to přibývá. Jo, vidíte, že tady mi odešly ty dvě na mateřskou, tak jsem musel, tady jezdil jsem tady jak blázen, zase po vesnicích, noci pod mě. A scháněl jsem horníky, sehnal jsem teda nějaký dvě ženský. Jak říkám, pak jsem pro ně neměl barák, tak jsem honem zase jel zpátky a stavil jsem ty baráky. Jo. Došlo mi dříví, takže jsem musel prostě ručně těžit něco a předělávat to na prkna, abych to nedělal, už to nechci dělat jako jiných materiálů. A abych to dopověděl s těma teda stánkama, takže tady jsem s tím oblečením, takže jsem už udělal to, že jsem dal teda tady, takže jsem zvedl na dvojku tu krejčovnu, na trojku teda, s těma botma, takže tam už se vejdou dva lidi, jak říkám, a už přece jenom, a dal jsem tam ještě ty nejsilnější, tady jsem našel jedno, ten měl dokonce desítku, ale byl teda, tady to nejvíc leze v té dílně, jo, takže v dílně jsem je vyházel, dal jsem je teda do krejčovny. A jo, tam jsem dal nějaký prostě ty, co mají menší, aby mi prostě, no a teď už koukněte, teď už prostě, jo, vidíte, že už dělají teda 14 a 3, jo. Když tam byla ta krejčovna na dvojku, byl tam jeden člověk a ještě nějaký čtyřkovej, tak mi tady dělal prostě 3 boty a tady 0,6, jo. Takže teď pochopitelně, že už mi hásil prodejní stánek, mi hásil, že nemá boty na prodej, že? Takže takhle jsem to musel celý přeházet, předělat, takže s ním jsem se tady páral vlastně, no, nějaký 2 hodiny možná hry, no, přes hodinu, jo. Takže to je tak. Takže pojedeme se podívat, dáme si takhle, podíváme se, kde jsou nějaký zvířátka, takže si tady dáme hned nějaký ty zubry a zastřílíme si. Ještě jsem přemýšlel, že bych ty zubry jako domlacoval, to, jo, a to jsem chtěl taky. Přehodit si už tu sekeru, jo, protože já mám furt tady tu kamenou a pak jsem si říkal, tak na to kácení, já je potom prodám, že jo, nebo nevím, prodám, no, co s tím, ale oni budou asi ty železní, pochopitelně, kde mám železní, tadyhle, no, a mám jich docela dost, dám tu třeba, tak to takhle přehodíme, no, můžete i takhle tou myší teďko přetahovat, to taky dřív začátku nešlo, museli jste prostě na to klepnout a zmáčknou nějaké to číslo, aby vám to tam vlezlo. A já bych mohl třeba tu kamenou, kolik mám těch kamenejch? Kamenný nůž, kamená, no, tak, no, to už je taky dám takhle sem, na to kácení třeba to stačí, jo, ale pro ten boj, já tu sekeru dost často na blízko používám, že jo. Koukám, ale že už asi slezu, že už jsou tady nějaké jasné, už jsou tady nějaké zvířátka. Ale to jsou rysy, no, to jsem říkal, že asi střílnou, a když teďko ty kůže, no, kašlu na ně, to střílet nebudu. Tak a půjdeme se takhle, no, zajíce, tak králíky taky ne. Tak, v zimě je to líp vidět, jo. Jinak měl jsem tam dotaz, za ten děkuju, tady jsou srnky, jak prostě udělám tady to vlastně vidění. Ono to teda spotřebovává potom výdrž, já tu výdrž mám jako na nekonečno, takže já to můžu držet, já to teda nezneužívám, jo, nechci to držet furt. Ale musíte tady mít prostě, jsou tam dvě a v těch dovednostech musíte mít, myslím, že tady přežití, je myslím toto, smysl přežití a tam potom jako první si odevřete, tak vidíte klacky, kameny, houby a takovýhle peří, jo, v tom průzkumný režimu, což je přes alt. A když chcete zvířata, tak to je tadyhle potom, že jo, to je tady potom stopař, jo. Jo. Takže tady ty dva, vlastně tady ty dvě dovednosti musíte mít otevřený a potom vám to takhle ukazuje, jo. Hm. Takže tady máme nějaké srnčíky, takže do nich
picneme, no to jsem splašil, bohužel, tu druhou. Takže si zalovíme. Protože nemůžu nic stavět, jo. No, a lidi jsem, říkám, objížděl jsem vesnice v noci, takže to mám vybraný, mimo teda těch zadních. Tady je taky něco, že jo. Jo. Jo, a tady už je bizon, neboli zuber. Evropský bizon, no to jsem splašil, blbec, no. No, to jsem nedal dobře. Tak, ale, no, já. No, to jsem taky splašil. V zimě mi to jde nějak líp, teda, no. Mohl bych se přikrčit, že jo, a nějak to. Ale šipky myslím, jo. No, mám jenom tři už ty otrávený, no. Jo, což mi napadá. Takhle si trošku nechám nějaký rozestup, abych stihnul nabít. No, jsem nestřel dobře. Tak, to jsem střel dobře po druhý. Mohl jsem zkusit tu sekeru, že jo? No, zkusíme. Tak, kde je ten druhý chlapec? Tadyhle svítí červeně. Ale, je to možný? Jsem se nestrefil vůbec. Já jsem chtěl dát ho do brady. Na očičko. No, tak toho jsem ale trefil moc dobře, že jo. Takže musíme za ním. A, tak druhá se povedla. Špat. Takže jsem se sekeru ani nevytáhl. Ale někde jsem ztratil tu jednu šipku, že jo, no. To už asi nenajdu. Tak, no, kašlu na ní. Já se musím pojít, jak jsem na tom s těma šipkama, protože... No a to jsem zapomněl vám ještě ukázat, to můžu. Pochopitelně každý to období, jo, tady jsem dal dva blinkáře, protože máme leto. A vidíte, rulík zlomocný, tady dělám 41. A otravu dělám a už otrávené šipky, jo, takže nemoc teda zatím. Vidíte, a tady třeba zrovna by se mi hodilo, kdybych tady viděl ten počet, jo, kdybych tady viděl, kolik teda toho rulíku zlomocnýho mám ve skladu, jo, nějaký počet, prostě, jo, to nevidím. Vidím tady teda, kolik udělám za den a jaký stav mám ve skladu, to tu není. Jo, kápu, že tady nebudou ty, jakoby, ty suroviny na to potřebný, jo? Že tady neuvidím, kolik mám dřevěných láviček a rulíka a vědra. I když taky by to tady mohlo být, jo? Klidně tady dole by to mohlo být v závorce, jo? Kolik mám jakoby na skladě. Ale určitě by tady mohlo být, kolik mám otravy. To tady taky nevidím prostě, jo? Kolik už jsem udělal. Jo? To musím se pojít do skladu zase a to se musím přepnout. A... No, ale uvidíte, že už dělám otrávený železný šipky, protože už ten rulík teda dělám i nějaké, teda sbírám i nějaké plodiny. Ty bobule bych asi nemusel, protože to je jednodušší to sebrat jako sám. Takže zkusíme tady takhle přidat drobet a tady přidat, nesmím to přehnat, abych nedělal otravy míň. Jo, no 8 šipek. Nevím, jestli to je, jo. Jestli to je počet, anebo krát teda 5, jo, ale myslím si, že to je počet, že to není krát 5, jo, tady to. To není krát 5 prostě, jo, tady to není. A jo, tady je krát 10, jo, aha, no jo, takže jo, tak jo, 10 krát 8, že jo, a tady potom je výsledný počet, 8,05. No, takže ještě, ale já asi tady přidám ještě malinko a ještě dám tady do... Musím využít to leto, protože ten jindy neroste než v letě, jo. Tady ty byliny rostou i na jaře, i v letě, některý zase, jo, ne všecky, no. A potom na podzim, vidíte, mám tady ještě takhle, abych viděl, protože tady to chci, abych na to nezapomněl, protože chci dělat ten lektvar
těch možností. A tam potřebuji, vidíte, hřib žlučník, mochomurku a ryzavec, kravský, to byl asi spíš ryzec. Ryzavec, neznám ryzavec, ryzce znám. Takže mochomurku, ryzce a hřiba žlučníka. A tady měl být zase žlučový spíš teda, ale to nevadí. Takže se, tady jsem se takhle předpřipravil, abych věděl, jo, že... No a ty potom zase, to, tady to potom zase stáhnu všechno a dám tady, aby mi sbíral tady ty houby, no. Takže se zjistím docela teda, jako s tou bylinkářskou chatou máte práce docela dost, jo. Je pravda, že když vám něco dojde, tak to tady svítí, ale když tady máte ty... V tom neplatným ročním období, tak naštěstí už to nesvítí, jako že byste tady měli chybu, jo. Tak. Takže to jsem chtěl k tomu ještě, takže ty otrávený žil, jo, chtěl jsem se podívat, no ale. Ty mi tady jdeš do rány, holka. No. Teď jsem se uklik, jo, to nebylo úmysl. Ještě se mi vyplašil, já mám totiž hodně, tady to tlačítko hodně takový citlivý. Stačí se ho dotknout, to levý, a... Ono mi to vystřelí, no, tak teď teda to moc nepředvádím. Lov jako nějaký kvalitní. Tak pojďme dál, kam pas jste utekli, semhle. No já nesmím tak blízko k ním, no. A ještě mám tu myš nějakou šíleně citlivou, nevím proč, dneska se vám nějak blbne. No, tam je nějaký nastavování toho DPI a nějak mi to zlobí, ale... Tebe jsem vyplašil, ty jsi se mi lekla, no. Že tu myš mám nějakou moc... Jo, moc citlivou, s tím musím to asi trošku nějak poštelovat. Tak tady, ještě tady byla někde šipka, šipky si pozbírám, protože ty jsou vzácné. No to jsem toho ulovil teda, jako jo. Přemýšlím, co jako budu stavět teď, jo. No určitě musím prostě ty domy hlavně teďko. Furt prostě stavět domy a jak mi ty ženský budou odcházet na tu mateřskou, no tady není nic, jo. Jak mi ty ženský budou odcházet na tu mateřskou, tak... pojďme na prasátka, tak prostě je doplňovat stav, no, objíždět a doplňovat, no. Je fakt, že potom se mi budou vracet zpátky, takže zase budu mít přehršel zaměstnanců, ale to není problém, jo, to já jako udělám další pole, další farmářskou boudy, udělám další prodejní stánky, další důl, že jo, další krejčovnu, takže to ještě zatím jako je. Jsem to tady vyplašil všecko. To měly by někde prasátka. Něco je? Ne. To je kamen, jo. Ale vzadu svítilo červeně. A tady je jeden krasavec. No fakt tu myš mám nějakou divnou. Jo, prostě jenom se jí dotknu a vidíte, co to dělá, jo. Moc citlivé. Já teda mám nějaký na ní, já to zkusím nějak sundat. No, teď to asi je lepší. Jo, určitě. Jsem ji jako znecitlivěl tlačítkama na ní. Myslím, že jsem tam měl, ale ono to nefunguje, no nějak, no. Svítilo mi tam 1, 2, 3 prostě body a... dobrý. To nějak to prostě zlobí. Bych taky měl asi nahrát tu aplikaci na tu myš, protože myslím, že jsem mi přeinstaloval Windowsy na 11 a že ta aplikace nějak mi přestala fungovat, jo, tak nevím. Co jsem měl na tu myš. A tam se to právě nastavovalo, že jo, tam byly nějaký tři možnosti, prostě nějakých těch rychlostí taky. Takže máme prasátka dvě. No moc mi ten lov dneska nejde. To jsem vyplašil, to je jasný rysa. Tak co tady ještě poblíž? Tady jsou ještě nějaké srnky.
je dost daleko už, no, můžeme se tam jít podívat. 140 metrů, no to si asi koně volat nebudu. Och, ale si nabít. A to zapomínám, jo. Možná spíš tady z toho pohledu je to lepší. Tady z toho pohledu. A tady. Větší přehled. No, zase jsem to podstřelil. Jsem se unáhlil. Tady jsou. Má nějaký šmajdavý ruce dneska. Co vymluvá na myš, ale... No a já doufám, že teď takhle přes ten den, že mi tam zase ty moji no je to ještě furt nějaký divoký tam myš. Ona se teda nechá i tady stáhnout, jo. Já se podívám tady někde v nastavení. No ale teď takhle ji nemám až tak, no ona totiž nějak asi musím utřít tu podložku. Tak, no. To má nějak blbne, ty brdio. No víte, vůbec jako nějak nefunguje. Nechce se jí nějak, může by mi odcházela myš? Tak to nechám bejt. To asi nebude. No takhle se nezdá, že by vynechala. No ba jo, sekává se to. Nebudu muset asi kouknout po nějaký nové myši. No, ale už je pravda, že tady ta už teda nějaký roky má. A nic netrvá věčně, jak se říká, ani láska k jedné slečně. Myslím rys. No, zrovna se mi uhnul, no, tak přežil. No už mám jenom železné šipky, vidíte, už nemám ty, no oni mají teda, jako, myslím, že ty železní mají 75 a ty teda otrávený mají 80, no tak jako. Nevím, jak funguje teda ta otrava, jo, to jako jsem nějak ještě nepochytil, no, že by jako, když začnou krvácet, tak jako, že se vydal ke mně, jo. Chudák. Ne, to se nemá říkat, jo. No, zamňoukal, no. Ne, tak rysy už lovit nebudu. Jsem se rozhodl. No, jsem vystřílel, jo, ty srnky, jo. To těch tam moc nebylo, teda. No, tady jsou ještě ty prasata, furt. Ty jsem nějak ještě nedopálil. Tam jsem byl, ne? No, musím tu myš nějak rozchodit, no. Nějak to... Jak se mi to cuká, prostě, jo. A? Jsou tady piráti nebo banditi, ale ne. Je tady asi jenom teda tábor opuštěn, tak to jako není špatné a většinou zdroj těch nějakých věcí. Když tady to vypadá, že to je nějaký vybraný, já už jsem něco vybíral. No a tady to ještě není vybraný. A tady máme železný nůž, tak to si určitě vememe, tady je dobrý. Takhle bývá to něco i vevnitř v těch stanech, ale tady máme nějaký palivový dříví, tak to bychom si mohli vzít. To se hodí vždycky. Opravdu? To je všecko jako? Tady jsou šípy. Železný, no. Rozsypaný. Železný šípy jsou dobrý. Kdyby na prodej, že jo, tak jako.
asi tady nic není. Takhle bývá vždycky v těch stanech ještě. A opravdu tady teda tady ještě nějaký šípy, tady jsou ještě a bronzový, jo. No. Ty si určitě necháme, protože ty právat nebudu, protože to bývá úkol, jo. Bývá úkol a ten bronz já nedělám, takže, nebo dělám, ale zatím ne moc. Takže to je dobrý mít, jako. Tohle jsem měl zrovna nějaký úkol, seděl po vesnici, měl jsem tam jediný kladivo. Pochopitelně jediný kladivo jsem neměl. Takže jsem musel prostě běžet pro bronzový ingot, naštěstí, měděný, naštěstí tam byl a musel jsem to kladivo udělat, no. To je asi všecko. Já si zavolám koně. Vidím, že už asi po šichtě mají lidi. Tak pojď. Hnědáku. Tak zamíříme k domovu, ať vůbec nevím, kde jsem. Teda vím, ale... No fakt tam již teda blbne, no. No a teď se mi to... Jak jsem se přepnul, teď už mi to tady svítí. Jo, vidíte, jedna čárka. Dvě čárky, takže to dáme na dvě čárky, no uvidíme. Takže to dáme sem. No já takhle ale nic nevidím, já tady když jdu na koni, tak jako se přepínám spíš tady do toho pohledu. Protože tady zase převrácený, ale tady asi zase, no zrovna tady koukám, je to bronzový kladivo, ne? To byl ten úkol. To si určitě vem, ne, no měděné, takhle, ano, měděné kladivo, to je ono. Zelí, ježíš, 25, to právě, já to kašlu tady nechám. Ano, já už mám hromadu, já jsem se těl, jak blbče zafrkal a já myslím, že jde na mě prase. Ten kuň mi někdy mate, jo, já nevím, proč takhle, kdyby byl napaden třeba, jo. Tak, musím se zorientovat. Jinak, jo, už jsem si zvedl, už mi farmáři udělali, no vlastně jak začalo to leto. Tak jsem šel na pole, že jo, sklidil jsem půlku úrody a získal jsem, bohužel se mi to zvedlo teda ze 4 na 5 a dostal jsem jenom jeden jako bod, jo, takže jsem do dovedností, takže jsem si zvedl tu rychlost teda, teď už mám 20% rychlejší a je to znát, jo. Už tuto jako je znát. No, vidíte, že to jako já si myslím, že to je znát i jako pro to natáčení, jo. Tak, tady máme jasný. No, minule jsem se tady napálil, tak ti to vemu tady přes vodu. No, to je rychlejší, než se tam trefit. Tak, zavezeme koníka ve své rodině. Tak tady máš partnerku, ta zvládne, jinak jsem jí to tady i vykydal trošku, no mají tam ještě 40, protože když mají to je, ne, když je ten tu klisničku, tak tady je moje žena, zeptáme se jí, jedla mi nějaký jídlo, jo, vypadá to, že už žádný bráky rozbitý nemám. Goodbye. A půjdeme se podívat, jestli mi udělali dřevorubci nějaký materiál stavební. Musím postavit ještě aspoň dva domy, než vyjedu zase pro lidi. Teď mám momentálně, myslím, jeden dům prázdný, jinak mám hledle všecko, a myslím jeden poloprázdný, jinak mám všecko plný, že jo. No, jo, jo. Takže máme tady nějaké klády, to je super, kamen, to je super. Lu mám hromadu, vlněné vlákna dobrý, látky mám taky nějaký, mouky mám hromadu už, koukám mouky, jo. Mm-hmm. Mítku si taky můžu vzít zase, že bych jednu zeď omít. Prkna, no já jsem to zvedl, jo, já jsem přestal dělat úplně větvé. Tak se podíváme, kolik máme větví, že těch mám, jo, vidíte, 800, jo, takže jsem přestal dělat větvé. Jenom myslím v jedné tej dřevorubecké boudě dělám nějaký větve, jinak ve dvou dělám už jenom klády prkna. A ještě jsem chtěl, jo, a vápenec taky si můžeme vzít. Tak.
Teď už máme ten hlavní úkol hotový, vlastně všechny úkoly, ještě budu dostávat nějaký od ženy, že jo, budu dostávat nějaký teda od syna, to naštěstí, jo, a jinak už jako úkoly, jo, nebudou, to znamená, díte, teď mám zrovna tady nějaký úkol. Je tady v tom baráku, nebo to je někde? Ne, to, aha, tady je nějaká mladá paní s miminkem, takže tady podíváme se s vámi, jako já ty úkoly se teď snažím dělat minimálně, a protože mám poměrně hodně lidí. Nehledě na to, že se to tady dobře plní, že jo, pokud něco potřebujou. Tak, co ty potřebuješ? Zákazník. A, no tak to ne, tu to dělat nebudu. To dělat nebudu, protože to bych musel dělat někam s kalhotama, to se mi nechce, zatím jako to nepotřebuju. No jak vidíte, že jsem se snažil aspoň, co jsem měl vždycky vápenec, tak se snažím takhle omítnout aspoň částečně. Myslím si, že to je docela jako neúčinnější. Aspoň část, třeba dvě stěny, jo, dát prostě do vápence. Jo, že jo, ono se to jako projevuje víc, než když máte dva domy kompletně udělaný, tak je lepší mít prostě všechny domy rozestavěný třeba z půlky nebo z třetiny, jo. Tak a já teda tady navrhnu další dům a to je vlastně moje teďko nejčastější činnost. Můžu takhle z boku, anebo tady, tady ještě dva, že jo, tady potřebuju, takže uděláme dva domy. Já právě přemýšlím, jestli... Ne, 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 řekl jsem, že prostě nebudu dělat ty... Nebudu dělat ty větší, prostě nechci ty, ty dvoje děti. Takže já to takhle většinou tady takhle nějak ukopíruju. Překážky blokují, to by mě zajímalo, jaký překážky, ne. Aha, no to bylo ještě blízko. Takže takhle to tady vrhneme. Budeme se takhle podívat, jo, já myslím, že... Mně se zdá, že to je nějak daleko, ty brdio. Kdyby mohl být tady blíž, ne? No, protože já musím šetřit tím místem, jo, to jako není... My to ještě jednou to zkusíme, dostat ho blíž tady k tomu domu. Takže ještě jedno, že tak já takhle si tady hraju, jo. Asi zbytečný, takže takhle. No jo, to je na maximum, no. Ale to jsem nechtěl. No, nejde to líp. Tak. Něco mě přišlo. Takže to by byl jeden dům. A ještě, můžeme si vzít pochodeň a ještě tady teda uděláme jeden. Takže dva domy zase. Takhle tím já si tady hraju. No tady ale mi to nepůjde, že jo, pochopitelně. Tady já budu muset, ale... Zkoušíme tu železnou sekeru, ne? Nevidíte, na tři rány, jo. To je trošku účinnější, no, tady ten smyk asi nemá. Jo, takže to je opravdu jako jiná. Některý lidi potom, jako už jsem taky, jo, jsem, já jsem taky dělal, jo, když jsem měl málo těch želez, že jsem se potom přepínal na tu dřevěnou, na tu kamenou, jo, když jsem potom už rozsekával, a tady to někde zůstalo viset, ne, nebo... To jenom dvě ty klády. Jo, tady je nahoře, vidíte jí? No, tak na tu se nedostanu teda, no, ale to je jedno, no. Jo, tam je, no, tak je tam. A tam nepolezu nahoru, asi bych tam možná jako dokázal i vylézt. Musel bych tu něco postavit tady. Třeba stůl, jo. A z toho stolu bych tam možná jako na ní doskočil, jo. Ale, jo, a to mi taky napadá, co jsem chtěl už konečně. Jim postavit nějaký ty lavičky, aby měli teda aspoň si kam sednout, jo. Tak teďko musím ještě... já to mám vlastně teďko jinak.
Mám ty sekery tady dvě. Tak, když máte lopatu, tak nemůžete mít pochodeň, jo? Protože to je obouruč, že? No, tady to taky bude překážet. Tak, teď už by se měl jít celé v pohodě. Tak. No a ještě jeden ten dům. Jo. Takže tady je místa dost. To by asi takhle lepší, ne? No jo. Naběhání tady místo je. Ten je trošku dál, ale ono to už je tím, že i tady ty, že jo, jsou dál, vidíte, jo, že už je taky tady ten. Tady bylo mít místa, no není to, ale tak jo. No, jako kamenů mám dost, takže to by mělo být dobrý. Nevím, jestli je lepší takhle ta kamená, jo, ta podesně, ta než ta dřevěná. No, když potom je to vejš, jo, tak už se to dělá takhle, že jo, potom. Jo, takhle. Dřevěná jako a je tam, když to tady, když je to níž, tak je takhle kamenný, no. No a teďko přichází ta nejhorší fáze. To mě vůbec nebaví. Všecko to přepnout, jako no, zase, jo. To už jsem o tom mluvil, no. A já to zopakuju, jo, protože ne všechny díly, ne všecko se vidí, něco se přeskakuje. Jo, nechápu, proč tady zase ty vývojáři prostě neudělají nějaký přepínač, že by se to přeplo všecko, že jo? Všechny střechy a všechny zdi, jo, to kameny třeba. Nevím, nerozumím taky tomu, no. Tak, takže začneme tady. Tady máme jenom na dvě rány, že jo, a hned máme trans na jedničku. Tady pokračovat, to je taky nejrychlej. No a už začneme mlátit tady. Takže tímto já se teďko tady bavím po nocích. Tak říkám, musím taky to natočit, jo. Že ne, není to ta hra jenom o tom ježdění a o tom, o té ekonomice, ale je to i o tady tom stavění. Což to zabere možná nejvíc času, mimo to jezdění po těch vesnicích a schánění lidí a dělání úkolů. Ale myslím si, že stejný časový úsek není větší. Když potom to chcete třeba předělat, tady ty domy pár aspoň těch malých zbořit a udělat pár těch velkých, těch středních nebo těch největších. Jako největší já tady dělat nebudu, protože tady mám místo tady, jo. Ale když potom někdo na rovině se staví ta vesnice, tak proč ne? To jsou náročnější na materiál, ale potom, když už toho materiálu je dost, tak je to jedno. Ale říkám, no, tak je to potom hodně časově náročný, že jo. Dělal jsem to, jo, říkám, minulou hru jsem to dělal, že jsem potom jako, jsem měl třeba 20 tady těch malých domů, že jo, jako teď už potom, jako tu v té fázi hry, kdy jsem to hrál poprvé, po druhý, tak už jsem stavěl ty střední teda, jo. Ale pochopitelně na začátku, když toho materiálu není tolik a člověk chvátá, aby to nějak už trošku začalo vypadat, ta vesnice, tak jsem stavil ty malý, já jsem měl 20, jo, tak máme to hotový. Tak potom jsem je všechny boural, jo, a stavil jsem jim ty střední, nějaký potom i ty velký. Takže to mám LLL jako třetí řadu, jo, takže 0,4 už tady bude. No, okenice zatím dělat nebudu, protože já jsem jim dělal i okenice a to pekelně žere prkna, jo. Pekelně, ale jo. Na jednu okenici asi 6 prken postavíte, dáte dvě okenice a máte 12 prken, jo. Já radši postavím barák, že jo, další, protože to máte jednu střechu, že jo. Tak, takže jsem takhle chtěl háčko a LLL 004 jsem říkal. LLL 04, jo. No vidíte, že tady už mám jenom, jo? Tady mám 30-letou, že jo, nějakou. A jinak myslím si, že u polí mám jeden volný někde. Tadyhle a tady mám ještě, jo, taky. A taky ženskou, no, takže já bych potřeboval dva chlapy a... Jo, takže tady mám jeden dům volnej.
u polí a teď jsem postavil tady ten druhý, takže máme, no, ještě postavíme ten jeden. Takže zase to musím, že jo, všecko mezi těmi spadne trans, že jo. No bych mohl, ale takhle to podkroví. Já jsem to nestihl stejně, to nevadí. Zkusím stihnout, než mi spadne aspoň ten první trans. Co můžeme postavit? Můžeme třeba toto. Tak a ještě tady to musíme teda všecko předělat. Okno, pevná střecha kamená, teda stěna kamená, toto jsem asi dělal. To jsem nedělal. To jsem nedělal, to už jsem dělal, jo. Tak, než mi spadne trans, tak to musíme dobouchnout. Tak, stihl jsem to, no a zase budeme klepat. Tak, budu mít teda tři domy. Úplně prázdný. A dva domy plus k tomu, kde mám to jenom ženský. Takže já můžu přijmout vlastně pět, tři, čtyři, pět chlapů a tři ženy. Takže já se zase za kamerou vypravím, udělám si zase své oblíbené kolečko. I když nevím, já jsem byl vlastně minulou noc. Tady vlastně máme léto, to máme třídenní cyklus. Já jsem udělal, že jo, aby se stihlo, ale je vidět, že to stíhají, že už mají hotovo farmáři. Takže budu dělat asi jednodenní, tak dvoudenní taky to léto. Už já jsem teda, je pravda, že já jsem teda všechny pole téměř sklízel kosou, jo. Co se sklízeli kosou, jo. Zeleninu jsem nesklízel, ale ještě zatím nemáme taky ovocné stromy, ale ty si myslím, že se sklízí ovoce, se sklízí na podzim, že? Většinou teda v reálu i tady v té hře. Tak, takže to doboucháme. Materiál máme, to je dobrý. Já ještě přemýšlím, že bych mohl tu stodolu teda taky zvednout. Teď je noc, teď tam nebudou pracovníci, takže nebudu je vyhazovat, jo, nebudu jim přerušovat práci. Koukám, že mám taky hlad. Tak. Další, takže by se měl najít, jestli teda něco mám u sebe, já nevím. Myslím, že jsem si nic nebral. Jedno maso. Dobře, no syrový jíst nebudu. Mohl by si ho tady upéct, že jo? Je pravda. Takže tady zapálíme oheň. A uděláme si maso. A můžeme udělat všechno. To je z toho lovu, že? Já naštěstí mám to tady, tu výrobu teda sloučenou. Mám zapnutý zase ten rychlou výrobu, protože to je zase jenom, ale to jenom zase o čas, že jo, jde o nic jiného. Jinak jako ty zkušenosti vám to udělá stejný, ať to děláte po jedný. Ještě jsem něco chtěl, jo. Jsem chtěl toto, takže zase LLL 00. Myslím, že pátý už, ne? Takže máme L5, LL5 a LLL5. Tak. Dobrý, takže to je super. Zatím bukenice dělat nebudu a ještě se půjdeme podívat teda na tu stodolu. Já bych se teda měl najíst, že? Když už jsem si to teda upek, to maso. Takže se takhle napapáme. A dáme si, pivo si dávat nebudu. Dáme si vodu. Tak. Tak jsme se napili, najedli a postavíme, zvedneme tu boudu farmářskou, protože tu máme tady někde, ne, jestli se nepletu. Naštěstí rozměrové to je podle mě stejný. Jo, ať je to teda, takže naštěstí se vždycky vejde na to samé místo, jo, ta budova lepší, takže nemusíte to řešit. Takže farmaření 3. Tak, no a jdeme bouchat. Tady se nic, naštěstí, no, takže kamenu mám dost, takže kamenu mám dost. Tady teda nevím, kde bych měl začít, co se dělá nejrychlejš.
Jinak ty lidi teda se propustili teď, zase tam musíte dát zpátky potom do té budovy, když ji budete vylepšovat, no. Jediná výjimka je, myslím, můj barák, jo. Ten, když se vylepšuje, jo, když třeba chcete zbourat nějaký zdi a udělat kamenný, tak tam jako to se nemusíte zase zpátky přihlašovat. Tam se zase přihlasíte automaticky i se ženou a s peckem. Přemýšlel jsem, jestli ty vývojáři nepřemýšlí o tom, že teda přidají, že bych mohl mít dva potomky. Potom pak jsem přemýšlel, že bych se ten dům tam vlastně bych asi nezvětšil, protože já jsem tam postavil ten stáje na ty koně vedle, tam už by se mi to nevešlo, ale jedno, že to přestěhovališ tak do jiného. Postavit velký dům třeba, že ten největší a přestěhovat se do něj, ale zatím to nemá smysl, protože já jako teda tady šéf nemůžu mít jenom jednoho syna, že jo. Nemůžu mít víc dětí, no to taky, že jo, no, taky bylo hodně, jsem četl v diskuzích. Tak, už nám svítá, takže jsme takhle prostavili celou noc. Rozchránili. Naštěstí teda všecko v té, jo, v té stodole zůstane teda, no tak máme nejlepší stodolu. A krát jí musíme zase opatřit lidma, ale zůstane tam to nastavení teda stejný, jo. Víte, že teďko tuty jsou tady vyhozený, takže jim padá teda ukojenost, nebo není nálada, tak kde to máme? Farmaření, stodola, vidíte, už až 6, jo, jich tam můžu jde. Takže takhle to je, jo, a sem dáme jednoho, druhýho, jího, čtvrtýho, tak, no a můžeme jich tam dát až 7. E6, pardon. Což bych asi mohl. Jak pa jsme na tom vlastně. Já přemýšlím, jestli ještě něco jim tady nedám, že bych dal, že udělal ještě zase nějaký pole. Pa se sází. No, zelí. Jenom zelí, no, v letě. Zelím dělat nebudu, zelí ho mám dost, jo. To mám tady ty tři políčka, mám tady zelí, Nebo ne, nebo jenom dvě? Ne, tři mám, ne, jo, tři takhle zelí, no. No, ale aby měli co dělat. Tady mám, tady ještě můžu zase postavit dvě pole, že jo, nad tím. Tak postavíme dvě pole. To už je jedno, co tam dáme. Něco tam určitě dáme. Takže takhle. Až takhle k tomu to bude. Co jo? Takže uděláme zase 5x10. Jedno pole a můžeme dát na jedno třeba žito a na jedno ječmen a zvířata, protože ty zvířata budu, že jo, oširovat, takže to se bude hodit určitě. Takže takhle, tak na to nejde, že jo, takže bych to měl mít dobře. Tak 11, ne 10, 5. Tak, no a takže tady mám 80, buď tam dám, ho mám dost, takže dáme určitě, jasně dáme, pak ještě postavíme ještě zase jednu pšenici. Ale zatím mouku nedělám, mouky mám dost, takže spíš asi to budu, asi spíš potřebuju to na to krmení pro zvířata, tam je ječmen. A ječmen tady není, oves, pardon, ne ječmen, jo. Pšenice, oves, žito, lén, tak já to oves říkám ječmen, tak se omlouvám. No, tak. Takže tady máme oves a sem teda dáme žito. To je pro zvířata, no. To se používá hlavně na krmení pro zvířata. Můžete z toho dělat i mouku, ale není to tak výkonný, tam s pšenicou uděláte dvakrát tolik mouky, jo. No. No tak.
Jo, takže máme už tady, tady máme, tady toho máme hromadu a ještě potom, no mohli bychom teda, víte co, když už jsme v tom. Zase, já už točím teda hodinu, se omlouvám, no takže asi to nechám už, protože to zase ten soubor bude gigantický. No, ještě teda bych to dodělal, jsem se nevšiml, že už točím tak dlouho, to se omlouvám, bude trošku delší díl, no, to nevadí. A tady uděláme teda, ještě teda pšenici, proč ne, že jo. Tady oni potom to, ale taky když potom chcete třeba preferovat nějaký druh plodiny, co jsem to chtěl, tak je dobrý to stavět co jako nejblíž, nejníž dole, tam dávat teda stavět, tam prostě osívat to tím, protože tady vlastně na ty pole až nahoře, ty oni jdou jako poslední, jo. Oni vlastně začínají jakoby od spoda. Tak. 5x10. A poslední pole, a to už budeme mít teďko polí hodně, ale já potřebuju tu farmařinu, no. A jak jsem říkal, už na začátku, už jsem to opakoval asi třikrát, tak tady v té sérii se chci hlavně věnovat hodně tím, tomu farmaření, tím polím a kolem dokola, jo. Hodně, ještě postavím potom kuchyně minimálně dvě. A budu chtít dělat chleba, jo, a prodám tam, to je dobrý artikl, jo, prostě pšenici a chleba. Tak, takže to takhle, takže budu potřeba minimálně nějaký 3-4 kuchyně, možná 2 mlýny, jo, větrný na mouku. A minule jsem se spíš věnoval tím nástrojům a tady tomu, že jsem měl asi 3 nebo 4 kovárny a 3 dílny a 4 ty krejčovny. A potom stejně se nevěděl, co s tím, prostě jsem to prodával, jako ne, se mi to hromadilo v těch skladech, prostě, jo, tam měl 5 stánků, prostě, a 6, prostě, 3 stánky na textil a 5 stánků na tamto a 6 stánků tam na to a oni to nemohli prodávat. Myslím si, že jako ten chleba, tuto se prodává mnohem líp, snáš a... No, je to prostě zase trošku jinak. Takže teď bych to chtěl dělat takhle, že bych se spíš chtěl soustředit na tu produkci těch potravin, jo, pect ten chleba z mouky a dělat a prodávat. Takže to by bylo všecko pro tento díl. I pohled na naší lidi ještě asi jasný, ještě brzo, takže lidi ještě nepůjdou. Já možná zase, no ne, nebudu to předávat. No jestli to udělají ty pole a ještě, jo, oni stejně teďko nemůžou to sít ani pšenici, ani oves, ani žito, tak stejně, že jo, tak to udělají, zbytek udělají na podzim a hlavně potom v zimě, že jo, tam můžou klidně dělat další štaj. Já potom udělám asi tady ještě další vlastně řadu polí, že jo. Ach, minimálně těch farmářských budu mít 4, tak jo, tak odhaduju 4 a tady to všechno až dozadu, tady k tomu lesu, to všecko budou pole, jo, tady. Tak. Takže vám děkuju za sledování, děkuju vám za komentáře, za lajky a zase příště. Takže buďte hodně zdraví a buďte v pohodě. Čus.